Já bych vás chtěla všechny přivítat na pátém ročníku bytového projektu Čtyři okna. Každý rok ten projekt má jiné téma. Začalo to tím, že se vystavovalo v čtyřech oknech, potom byla autorská čtení. Co ještě bylo se potom byla jedna věc. Čtyři okna, jedna věc. To se vystavovalo většinou objekty tady jako stole. No, v parku, jasně. A letos je tím tématem architektura. A sám tomu přidal takový podtitul, který se jmenuje Obecný moment. Tím obecným momentem je myšlená situace, která vlastně takový časoprostorový střed všech možných událostí. To, co ovlivní výslednou podobu vašeho díla. Já jsem to tomu Vítkovi popisovala něco, jako když ráno jdete do práce. Nebo, no, to je hrozně složitý, možná to radši nebudu povysat. Není to tak složité, je to, tak já řeknu, proč jsem to nazvala obecný moment. Je to obecný moment proto, že vy nikdy nevíte, který je ten okamžik, který vás na celý život ovlivní. To znamená, že když míjíte některou z těch staveb, nebo se můžete vysaunovat, vás v sauně, tak to může být to, co vás ovlivní, ale my to nemůžeme předpokládat, ani vy to nemůžete předpokládat, že ten obecný moment je naprosto netušený a nepředvídatelný. A tím jsem na to navázala, že si myslím, že kluci nepoužívají taky ty klasické strategie, jak se někam vyšplhat nebo prodrat, tak proto se ty dnešní čtyři okna jmenují nestrategicky. A ještě na architektuře je vlastně zajímavý to, že je pro historiky umění asi nejdostupnější ten materiál, jo? Že vlastně je to nejvíc hmotný z celé té oblasti toho umění. A tím jako díky té architektuře se vždycky dozvíme hodně o té dané době. A ateliér H3T z té současné scény vypadávají trošku, že a drží si velmi silně svoji filozofii, a to je proč je sám oslovil i pro výstavu v České Bříze. A tady je představujeme samostatné přednášce. Takže děkujeme za úvod, za pozvání taky děkujeme tedy. Já se jmenuji Vítek Šimek. Štěpán Řehoř, zdravím. A vlastně, jak jsem mluvila o té filozofii toho našeho ateliéru, tak to vám teďka se pokusíme tady představit na pár fotkách, protože žádnou filozofii, kterou bychom mohli představit verbálně, nemáme. A snad nějakým způsobem třeba pochopíte, nebo ne. A byli bychom i rádi, kdyby se přitom do toho normálně kdokoliv vstupoval s čímkoliv, otázky nebo nějaký komentáře. No, začneme takhle. Jsou tady určitě lidi, kteří nás jako neznají, takže tohle je vlastně taková první věc, která vznikla. A kdy jsme si vlastně dali dohromady s Vítkem ve škole a je to plovoucí sauna v Poděbradech, která vznikla za minimální peníze. Bylo to vlastně veškeré ty věci, nebo se snažíme furt si to udržet, aby to byla hlavně zábava. No. Ono to samozřejmě moc nejde někdy jako zkombinovat s vyděláváním peněz a takhle, ale nějak se snažíme to držet. Takže tohle bylo prostě z nějakého odpadu a z fresh folie. Potravinářský folie, kterou to bylo omotaný. No a máme to celkem rádi, tady tu první věc, že nebylo to přímo, jak by náš, někde jsme viděli plovoucí saunu a strašně se nám to líbilo, a tak jsme si říkali, že ji uděláme taky. Takže tohle je další sauna v vůbec ty sauny, že to je takový hezký to, jako tak jsme známí asi takový saunaři, jo? Že to je hezký, takový volný nebo zadání. Ne? No, tohle je v Obříství, to je zde madlo starý od architekta Janáka. A vlastně my jsme po té sauně v těch Poděbradech chtěli udělat nějakou další zajímavou právě nějakou svojí polohou.
neobvyklou a tak jsme zavěsili tady na tohle ten příhraďák starý takovou další krabičku, která byla v podstatě podobná jako ta první a byla to docela zábava. Ne? Zajímavý je možná tam ten moment, že vy vlastně do té architektury přinášíte ten pohyb. Že pro architekturu je typický to, že je stabilní, že ten dům stojí a vlastně tohle je zavěšená věc, která se hejbe, tam to plavalo. A pak tam máte ještě další ty houpačky a tak. Jak se tam láze, když je to zavěšený? Z lodičky. Tady to bylo dobrý, že vlastně to mělo pohyb jako i takový nechtěný, protože jsme si řekli, když jsme to tam pověsili, že bychom to měli nějakým způsobem zlegalizovat nebo posvětit, tak jsme zavolali na Povodí Labe a ten pán, který to měl na starost, nám řekl, že to musí okamžitě zmizet, jinakže prostě byl strašný průšvih, tak jsme to tam asi po 14 dnech museli sundat a pověsit to jinam, na jiný most. A tam už to bylo docela dlouho, to potom vydrželo. No tak tohle to není sauna teda, ale tak nazvali jsme to Čajovým domem, když tak nějak ten název, to je to přes, prostě se nám líbilo to místo, je to Ukralup a jak to, taky tam byl asi příhradový most železniční. A asi se začaly nějak ty pilíře hýbat, takže ho odstranili a udělali nový. A to místo se nám moc líbilo, tak jsme na něj udělali takový domeček, který se otáčí kolem své osy, takže můžete si nastavit pohled přesně, který chcete. A užívat si to místo o samotě, protože tam taky potřebujete lodičku. Nebo přeplavat. A taky to vlastně bylo za minimální peníze prostě z nějakých, jo, to byl vlastně sprken, že jsme pomáhali Reinišovi stavět z báru číslo 1, která spadla déšť. Takže jsme tam potom nabrali nějaký prkna a z toho vznikla tady ta stavbečka. Tohle je ta kadibutka na Dívčích hradech v Praze, to je taková krásná louka s výhledem obrovským, úplně fenomenálním a já už vlastně nevím, proč jsme to dělali tady to, ale... Jsme se potřebovali vykadit. Tam je jedna, ne? Teďka myslím, tohle je na Letní, no zase, ale proč to bylo nějak, že jsme chtěli poukázat na to, že je málo veřejných záchodů v Praze nebo vůbec ve městě nebo něco takového. Prostě i nás ten fenomén tady těch kadibudek se nám strašně líbil. A vůbec ta vyhlídka z toho, že jo, jakože vlastně to je nejkrásnější. Ale ty Letní pořád ještě stojí? Ne, vůbec, to tam bylo tři týdny. Tam nás chytli, když jsme to tam instalovali a policajti uvěřil nám, že to je květináč, že to platí město celý a prostě to jsme odjeli. Tak se tam se odstranit, nebo vám to někdo zvykne? Ne, to někdo zrasil prostě. Ještě možné zvykne, protože tohle vlastně hápříte, byly taky zastoupení na tom loňském bienále architektury v Benátkách, který teda bylo ten československý pavilon, to byl takový velký propadák, protože to tam představovali novými technologiemi a to se jim to nepovedlo. Přestože jako ty věci jsou úplně skvělý, že kdyby to udělali jiným způsobem, tak se ty lidi k tomu aspoň dostali. On byl takový neochotný kustod, který ty tablety jako neuměl ani půjčit. Ale ono to vlastně bylo takový dost pozdě, jako kdyby to bylo před nějakýma 5 lety, tady ty tablety, tak je to možná pecka, ale vlastně to bylo dost zpátečnický celý a dost zmatený. A... No to byla velká škoda, protože ten tým lidí, který tam vlastně vystavovali, to byly většinou samý vlastně super lidi a se spoustu dobrýma projektama. Že to bylo propadák, jako kdyby to bylo spáchnutý. No, jenom díky té prezentaci, protože tam prostě člověk přišel do pavilonu a tam nic nebylo a tak zase odešel, že jo, protože to prostě funguje takový ten efekt, že pokud to nezaujme na první pohled, tak to prostě nic, že jo. Musím vypadat. No, tak... A kašlem na něj, ne, na ten blbej pavilon v těch Benátkách. No jasně, že nejkašlem. Jdem dál. Tohle to. Jo, tam jsou samé sauny. To je sauna, kterou někdo nese. To je dobrý. To se mi líbí, tu saunu někdo nese, ne? To jsou nosíka. No, to je to další sauna teda, no. Další vývoj v saunách bylo, že
jsme dělali pojízdnou. To bylo v rámci částečně v rámci festivalu dokumentárního filmu v Jihlavě. Že tam stálo někde u rybníka, takže při té příležitosti jsme to vyrobili a pak to jezdilo všude možně. Hodně času to bylo na náplavce v Praze, kde teda to bylo fajn, že to tam ožilo jakoby to město přímo. Ale musíme nějakou vyrobit si zase pro sebe, že to je jako skvělá věc, že si zajedete kam chcete. To je vážná věc teďka. Jasně, my zvážíme. Tohle je výstava Pravoslava Radec, což je takový český keramik, výtvarník, umělec. A měl asi před 2 rokama retrospektivní výstavu v Umpru muzeu. A přišli za námi, že máme navrhnout tu expozici a my jsme furt nevěděli, co máme dělat, protože to bylo prostě strašně moc obsáhlý dílo a nakonec jsme prostě si řekli, že přes celý ten sál toho Umpru muzea uděláme jeden velký regál, jako odkaz k těm regálům, který jsou v těch dílnách právě těch keramiků a takhle to dopadlo, bylo to moc pěkný, no, to bylo takový jako... Tak, no. Ta výstava byla hezká vlastně, že to bylo ukončení, že to byla vlastně nějaká retrospektivní a pan Rada umřel asi měsíc prostě po ukončení té výstavy. Umřel den předtím, než končila právě. Tak den předtím, než končila. To bylo moc hezký. To. Takže vlastně to bylo takový uctění toho jeho jako díla. Jasný, jako, ne, bylo fajn. Bylo to hezký. Takže sauna. To je další sauna prostě za kolem tohleto. Je to vlastně pro automat v Praze, jsme to udělali. A no to je to taková demonstrace spíš jako cyklistiky. Ale jak ty sauna jako funguje? Jak je to jako napájený? Nebo já nevím. Tam je kamna. Rozdělené, to jezdí prostě. Tam jsou kamna v tom. Kamna v tom. No. A tam to tak jako s těma... To jak to nesli, ty lidi nenesli, já vím. To prostě bylo na kolečkách, ale že tam je prostě v tom nějaký oheň. Tam jsou prostě, tam je dřevo v tom, jo? Nebo kamna. A tam jsou kamna na dřevo v tom. Tady ta sauna to chtěli kluci vlastně, když jsme tam měli tu, jaký nesou, jak jsi říkala, tak oni tam saunili, byli to všichni jako bajkeři a cyklisti, tak právě říkali, že chtějí udělat saunu za kolo, protože se jim nelíbí to mít za autem, tak jsme jim udělali tady kolo. A tady se jedná o tady to nahoře. A to bylo, když jsme dělali diplomky, tak jsme vlastně seděli asi měsíc v kuse v aťáku, byli jsme z toho hrozně otrávený. A říkali jsme si, že se potřeba nějak odpočnout a trošku se šáhnout na dno, tak jsme prostě z okna koukali tady na ten sloup na nádraží Libeň. A říkali jsme si, že tam něco musíme udělat, takže vlastně nám bylo v podstatě jedno co, ale nemá to žádnou defaultní funkci, říkáme tomu čajovej dům, protože nevíme jak jinak, ale je to prostě taková boudička na tom sloupu. Čajový dům čaje. Já už vidím, jak potom ty historici o vás píšou, no oni měli hodně rádi čaj, protože postavili mnoho čajových domů. No. A jak bylo to i takový jako taková ponuka, aby tam lidi si vylezli, protože to je krásný tam rozhled a tak. Že to je hezký zážitek. A dá se tam volně vylíst, jako? Dá. No, dá. Má nějaký, že jako... Holka tam vyleze, jo? Nemusí to být hlazec nebo někdo by jako... Jo, je tam taková, to prostě obrana, aby si nespadla. Není to zase až tak složitý. Tohle je série, kadi budek. Ne, tohle je plovoucí, že jo? To je zajímavý. Jako. Přístup z lodičky. No. Ne, a my se můžeme ptát. No, jasně. Ne, tak jako, no, to bylo plovoucí proto, protože prostě jsme se bavili o tom tématu, jako jak lidi čůraj nebo kají do vody. A, že spoustu lidí říká, že ne, že jo, ale... ale stejně, to jo. Bůh ví, jak to je, tak jsme to chtěli zkusit. Ale ona, my jsme jí, to bylo vlastně na Labi v Poděbradech.
kde náš kamarád pořádal takový sympozium v létě vždycky a my jsme ji tam převázeli prostě lanem ke dnu. Ale udělali jsme moc lehkou kotu a ona začala odplouvat směrem do Německa prostě, takže... Takže pak prostě jsme jí museli za ten to, no... Mindat ven. Počkej, jak se tam člověk dostal do té plavoucí kajuty? No tak je lodička to s ním. Nebo doplavat. Plavat, no, ale z té strany jako, kde teče, no, teka, no, je to lepší. Než to pokryče, no. Ale to byla zakázka. Po těch kadibutkách, co jsme udělali, jak přišel klient, že chce kadibutku na zahradu, do zadní třebáně. Tak on si tam staví takovou, nebo postavil se takovou knihovnu ze stejného materiálu, co je tohle, že jsme se tím inspirovali a udělali mu tam takový válec. A aby to bylo trošku příjemnější ten zážitek, tak takhle s prosklenou střechou k nebesům. Hmm. Tady to je taky taková vlastně žádná zábava, jenom interiér jednoho v obchodu. A tam je jenom hezký vlastně to, že ten kluk za náma přišel, že tam chce prostě prodávat nějaký věci. A my jsme si říkali, tak jo, dobrý a spray. A že my tam uděláme pult a chtěli jsme udělat nějakou prostě odkaz k tomu jako uličnímu umění, kde jsme mu tam udělali prostě obrovský pult z betonu, který jsme odlili přímo na místě a už ho někde tam nikdo nemůže odnést. Protože váží asi 700 kilo, takže to byla taková hezká věc, jako vlastně, tak no. Co? To bylo takový pokračování. Taky to bylo vlastně na zakázku tohle sauna, ale chtěli jsme nějak tak optimalizovat ten tvar a tu funkci, takže jsme se rozhodli pro válec a udělali jsme takový prototyp. A to bylo do zahraničí, že nepotřebují žádný normy prostě, nebo nějaký prostě homologace toho vozejku, takže jsme koupili nějaký starý vozejk a upravili ho do tohohle tvaru. No a doufáme taky, že teďka tam funguje a slouží. Ale tady na tu saunu jsme spolupracovali s Ton, s tou firmou, která ohejbá dřevo, tak nám vohly právě ty skruže celý. Tak to bylo takový zajímavý, že to byla fajn spolupráce s nima. Že se i prostě patlili s takovýma malejma klukama, jako jsme my. To jsme nečekali. No a tohle je další obchod s oblečením, dá se to nazvat, a tohle je, tam prodávají hodně čepic, takže jsme udělali takovýhle věšák na čepice. No vlastně to, že veškeré ty věci, co jsme neřekli, tak většinou realizujeme si sami, což je, myslím, docela důležitá informace jakoby o nás. A třeba z jakého materiálu jsou ty hlavy? Polystyrénový. Jo, to jsou takový ty koupený polystyrénový hlavy. No. Tohle to je taková konstrukce, jmenuje se to Fullerova konstrukce, je to z trojúhelníků udělaná plocha koule. A tohle to je ve Vodňanech, kde vlastně byl před rokem nějaký sympozium, dělalo se tam pár věcí, spoustu umělců, architektů. A na konci toho celého tam zbyly prostě takový smrkový kuláče, tak jsme vlastně si řekli, že bychom tam se všema těma lidma udělali dohromady tady tuhle tu kopuli. A bylo to skvělý, že to bylo hotové vlastně za dva dny. A teďka to tam používají na nějaký takovýhle různý jako srazy a... Občas nějaký divadlo, nebo jakože to tam žije a je to moc hezký, je to že... Spojovaný. Je to spojovaný takovýma prostě jednoduchýma styčníkama, že to je trubka. A kolem toho je vždycky pásek, který drží to dřevo prostě s obou stran. Je to úplně jednoduchý a levný. Prostě to, funguje to tam. Zase nám tady ta Fullerova konstrukce je prostě geniální. Takže my jsme tady udělali takovou kostičku vlastně, to byla v České Bříze, sauna. A pak jsme si postavili na střechu, tam kde máme ateliér na Trafačce v Praze. A jelikož jsme nevěděli, co se zastřešením, tak jsme udělali prostě takovou... Svařili jsme z drátů tady tu konstrukci Fullerovou a obalili ji prostě igelitem. A pak se tam odehrálo pár, dokonce i nějaký koncerty tam byly. A...
No a teďka už to odletělo, ten igelit toho. A sauna tam pořád je. Sauna, to jsme rozdělali naštěstí předtím, těsně. Tohle je stavba z beden papírových. A to je vlastně taková série, nebo jedna první fotka ze série, kdy spolupracujeme na festivalu dokumentárních filmů v Jihlavě. A vlastně každoročně tam připravujeme nějaký zázemí pro ten festival, nějaký architektonický detaily pro ně. A tohle je vlastně taková rotunda, kdy oni pro ty profesionály filmoví potřebují mít message boxy, kam jim strkají různý zprávy. Takže vlastně tohle je 500 krabic, no možná je víc, ještě ani nevím přesně už kolik. A oni se tam potom do toho chodili hrabošit, jako co potřebujou a co ne. A bylo to postavení, bylo to tam 5 dní, pak se to celý jenom rozkopal, že jo, a vyhodil do sběru. A vypadalo to hezky. No, tohle je další ročník potom, kde jsme tam, při kterém vznikla i ta sauna, jaký přenášej, tak jsme tam prostě na ten dům postavili takovýhle domeček, který držel prostě na tom sloupu. No a další ročník jsme to zase obalili prostě do nějakého takového hadru jako. A vlastně každý rok se tam pracuje s tím. Tohle je vlastně předposlední, kdy tam na střeše byl nějaký takový velký světelný nápis, který jsme udělali za pár korun, ale přitom to hrozně skvěle fungovalo v rámci celého města. A tohle to je takový návrh, kde jsem s pracovním názvem Milan. A to nějak se nám líbilo, takový období, kdy se nám líbilo Pražce něco z nich dělat. Takže tohle by bylo složený celý jenom z Pražců. Samozřejmě teda nějak pospojovaný. A nějak jsme se snažili, prostě kdo by to zaplatil. Byli jsme ve student agenci, jsme se snažili mluvit, že by to byla dobrá reklama. Jak jakoby takový vedou takový, nebo teď už rok a půl zpátky, dva možná. S Českýma dráhama, že by, ale nějak se nám to nepodařilo. Že ono je to nějaký nebezpečný odpad i Pražce, takže vlastně, no, že vlastně s tím nesmí nic dělat. V té době byla nějaká aférka zahrádkářská tamhle, že to tam někdo prodával. Jste se měl spojit s tím černým prodejcem těch Pražců z té zahrádkářské kolony. A tohle je úplně starý projekt v Rapštěně nad Střelou. Tam jsou dva hrady od sebe asi 100 metrů. A požádal nás jeden kamarád, ať tam prostě jedeme a něco tam uděláme, a tohle je teda projekt jenom. Tak jsme tam prostě dostali takhle jeden ten Bergfried prostě do nějaký podoby myšlený, která do té historické, co oni od toho nejsou teda žádný jako průzkumy nebo ale takhle nějak, že to třeba bylo vysoký. Takže jsme to takhle jakoby moderně dodělali do té staré podoby. Jsme ještě jednou udělali v soutěži Bečov nad Teplou. My jsme to taky udělali tímhle způsobem. Bohužel jsme teda byli vyřazeni, jinak bychom vyhráli. Tohle je obrázek interiéru synagogy ve Čkyni. A tady to je vizualizace, teda jenom prostě z počítače, ale teďka už je to tam hotový. A vypadá to úplně stejně, což je největší zázrak, který jsem nikdy tomu nemohl uvěřit, že to tak dopadne. Protože to vlastně bylo to takové naše očekávání a já jsem tomu moc nevěřil, ale docela se to povedlo. A to jako tam je vtip v tom, že vlastně ta nějaká expozice a my jsme vlastně před okna v tom hlavním sále postavili velký skříně, takže jsme je zastínili, ale těm skříním jsme udělali prosklený záda a vlastně ta expozice je nasvícená prostě venkovním světlem zvenku a docela to dopadlo dobře, no. To byla nějaká soutěž jako architektonická, my jsme tam poslali tady tyhle ty návrhy a vyhráli jsme to a úplně během jako vlastně strašně rychlého časového úseku se to realizovalo a dopadlo to moc fajn. Bude to otevřet, bude to první až někdy v dubnu, jakože teďka už to tam je hotový, ale čeká se na dodělání té expozice a až začne sezóna, tak to tam vždycky bude otevřené. Tohle je jako náš vstup do městských zásahů v Jablonci nad Nisou.
kdy jsme nechtěli tam vymýšlet nějaký projekty, jak jsme tam udělali prostě jakou jednoduchou lávku, prostě příhradová konstrukce, sbíjená, náklady, já nevím, asi 5 000 korun, 3 000 korun. A má to hezký příběh vlastně, tady ta lávka, to tady no. Nevím, tak. Tak já nevím, jestli znáte městský zásahy vlastně, co to je, to je taková platforma, kde ten, kdo to pořád tak osloví, dejme tomu 30 architektů, ať udělají nějaký vstupy na to místo, prostě na město se řekne a oni tam prostě navrhnou věci, které si myslí, že by zlepšili při malých nějakých investicích prostě to město. Začlení se do toho i vlastně obec nebo lidi, no. Kteří tam můžou dávat prostě podněty, co by chtěli změnit, co ne. No a nám přišlo, že tady v tom místě by bylo prostě potřeba lávku, tak jsme ji tam udělali na černo samozřejmě, že jo, prostě v rychlosti, aby nás tam přitom nikdo nechyt. Tak tam byla chvilku, byl z toho průšvih a potom ji vlastně odstranili nějaký zase lidi z povodí. Teď jsem před 14 dnama jel někam na sever Čech autem prostě a koukám, že ho řídím a jenom koukám do lesa a stojí tam tady ta lávka. Nebo v lese jako zapojená? Ne, v lese přes nějaký potok, jo, takže vlastně oni ty lidi ji odstranili a postavili někde jinde. A to je docela hezký zatím, že to byl takový jako pěkný příběh toho. No. Jak tam byla ta fotka tý kůlerové báně v těch Vodňanech, tak jsme tam ještě udělali takový altan, který byl vlastně na takovém podobném principu. Byla to kostka 5x5 a jsme si to pojmenovali, že to je konstrukční systém ideál, je to úplně jednoduchý, že tam jsou vlastně vertikály a horizonty spojený. A rádi bychom udělali takový větší tady tuhle kostku. Nazvali jsme to kenotaf, ještě nevíme přesně, komu teda ten kenotaf. Kenotaf je hrobka vlastně bez té mrtvoly uvnitř. A takže tohle bychom rádi nějak zrealizovali, takže pokud je to strašně levná konstrukce vlastně a může se udělat úplně obrovská věc, která vlastně má, myslím, docela fajnovou atmosféru. Ono je to, ještě to tady není vidět, ale vlastně je to vymyšlení, takže se vykácí les v kruh, já nevím, 100 metrů nebo kolik. No, že máme v tom takový koncept. A z těch stromů se rovnou rozřežou na místě a postaví se tam z nich tohle z toho, takže bychom chtěli, aby to jako vlastně Schwanzenberg celý chtěl, aby to byl i jeho kenotaf, protože on je s těma lesama spojený, takže uvidíme, jestli se mu to bude líbit. No, je to ideální taková postava, že hrobku vlastně už má svůj. Tak to je poslední obrázek. Děkujeme za pozornost. Děkujeme. Tam byla jedna sauna jako z Fresh Folie vymotaná, vydrží tu teplotu. No a když je to daleko od těch kamen, tak je to v pohodě, no. Musí to být prostě kousek. No ani nic jako se z ní nevypařuje, takhle neroztejká. Takže to je, jako teď už to neděláme, to jsme dělali prostě na začátku, kdy je to funkční. Ale teď se snažíme nějak tak jakoby používat nějaký takový tradičnější materiály a jakoby, že jsme pochopili, že ta sauna není přesně o tom, jako, že tam je vedro, ale jako, že třeba to dřevo tam dělá nějaký takový lepší klima, ale... A ještě bez... na tu lavičku na těch konstrukcích. Tohle z toho? No, tohle je umprumka, na městí je na Palacha a tam prostě, my jsme chodili do školy, chodili jsme tady pít pivo vždycky na lavičky. Jasně. A pak tam vlastně zakotvili tady tu loď a z těch laviček už není nic vidět, protože kouká jenom do té lodi, takže... jsme prostě udělali takovou jako tí upozornění na to, že vlastně... Taková kertika tý lodě, no. Jasně. Nějak... A vylíz se tam dá na to nějak? Já, no, už tam není, tam bylo chviličku. To je věž Eva. A vlastně jsme si chtěli vyzkoušet takový, to odehrálo se to v Sadský na takovém dřevařském sympóziu, dá se to tak nazvat, kde většinou jednou za rok tam majitel Pily pořádá tohle sympozium většinou pro umělce, že tam něco dlabou ze dřeva a
jsme se teď toho zúčastnili, seznámili se a udělali jsme tam takovou věž, která vlastně neplní funkci nějakého spíš poutače. A chtěli jsme si to rozkoušet, je to konstrukce jako temelín, rotační hyperboloid. A je to vysoký, asi já nevím, 14 metrů nebo 15 metrů. My jsme to chtěli rozkoušet, že by to šlo použít určitě na rozhlednu. My jsme vyhráli nějakou soutěž do Českých Budějovic na památník letců. Teď je to v řešení, ještě jsme nepodepsali smlouvu. Čekáme, až dojde nějaký návrh zpátky teďka. To je dost komplikovaný teda komunikace vůbec tam s radnicí místní, že oni ho nechtějí, že jo? Mám pocit, že to tam vůbec nikdo jako vlastně nechce ani udělat soutěž. A tam prostřed měla být plech nebo voda, nebo to, co voda, voda. Voda. Tam měla být voda. A bude tam plech. Plech, já vím, že jsme o tom mluvili, že jsem nevěděla, jak to dopadlo. No, takže vlastně... Na Senovážném náměstí. Před poštou, poštou. Hnedka vedle pošty. Takže jsem docela zvědavý, jak to dopadne, jestli... Takže on to tam inicioval nějaký pán, který měl prostě starý toho letce, tak prostě měl vymyšlený svůj památník a pronajal si to místo vlastně za korunu, a že to tam postaví a najednou město vypsalo tuhle soutěž. Zúčastnilo se jí asi 50, přes 50 prostě projektů. A oni se k tomu teda staví dost divně, no. Tak uvidíme. Taky děkujeme za pozvání.